Pozor, uhni mu, ukaž mu, ať zastaví, jo? Předni si k němu, Natálko. Předni si k němu. Před něj. Před tebe. Ne, před něj. Filipku. Podrž to, natáčej to. Ale mě to s Natálkou nejde. Jirko, honem. Tak nevydostal. Já se bojím, tam je louže, Jirko. On to nevybere. Ty vole, oni spadnou do té louže. Ty vole, ty. Já se bojím. Taky. Ty jo, Jirka plípek, ona je těžká, víš co, ona je tlustá. Náš šikovnej. On si musí poradit se vším. Vy ho týráte. Já se bojím tam spadnout, ty do té louže. Jirko, oni jdou do louže. Uber ty pitomečku, když ti jde jak debil. Já se bojím. Dobrý, on je tak šikovný, ten náčku. Spadla helma Natálce. Já vím, no. A hlavně jsou zpátky.